Je Štědrý den a u nás je zvykem si dávat dárky. Kouzelníci ve Velké Británii si je ale dávají až ráno 25. prosince a my se tak s předstihem podíváme na všechny dárky, které si postavy v Harrym Potterovi nadělili. Začneme někdy mezi lety 1985 a 1990, kdy Harry žil u Dursleyových a ještě nevěděl o kouzelnickém světě. Dudley jako obvykle dostal velký dárek, který byl robot řízený počítačem od tetičky Marge. Harry sice nebyl bez dárku, ale krabice psích sucharů asi nebylo úplně to, co chtěl dostat. Všechno bylo pro Harryho ale jinak v jeho prvním bradavickém ročníku v roce 1991. Harry se totiž probudil a pod stromečkem našel nespočet dárků. Dostal tak dřevěnou flétnu od Hagrida, svítivě zelený svetr a domácí fondán od paní Weasleyové, krabičku čokoládových žabek od Hermiony a neviditelný plášť po svém otci od Albuse Brumbála. Na Harryho ale nezapomněli ani Dursleyovi, kteří mu s velkou námahou poslali 50 pencí, což bylo v té době přibližně 25 korun. Ty samé Vánoce dostal Ron Bertíkovi fazolky tisíckrát jinak od Hermiony a svetr s písmenem R od své mamky. Stejný svetr se svými iniciálami dostali samozřejmě i Ron, Fred, George a Percy. V druhém ročníku dostal Harry plechovku Milasového fondu od Hagrida, knížku Létání s kanonýry od Rona, luxusní brk z orního pera od Hermiony a svetr a švestkový koláč od paní Weasleyové. Ani tento rok Dursleyovi na svého synovce nezapomněli a poslali mu zubní kartáček. O rok později byly Vánoce pro Harryho mnohem štědřejší. Hlavním dárkem totiž byl kulový blesk, který mu anonymně daroval jeho kmotr Sirius Black. Kromě toho dostal Harry i purpurový svetr s nebelvírským lvem a vánoční dort, tuce domácích masových pirošků a krabici ledových bonbonů s ořechy. Ron zase dostal kaštanově hnědý svetr a pár ponožek. Kulový blesk, nejrychlejší koště na světě. Pro mě. O rok později pak byly Vánoce o něco štědřejší pro všechny. Harry dostal ručně šité ponožky od Dobbyho, fanfrpálové týmy Velké Británie a Irska od Hermiony, bomby hnojůvky od Rona, kouzelný kapesní nožík od Siriuse, velkou krabici plnou Bertíkových fazolek tisíckrát jinak, maxových maxi žvíkaček, čokoládových žabek a šumivých bzučivek od Hagrida a samozřejmě i svetr od paní Weasleyové, který měl na sobě tentokrát maďarského trnoocasého draka. Ron tentokrát pod stromečkem našel klobouk kadlejských kanonýrů od Harryho, který mu koupil také všechno hled na fanfrpálové mistrovství světa. Kromě toho dostal od své mamky i fialové ponožky a svetr, ale oba dárky se rozhodl dát do Bimu. Tomu pak dal i Harry žluté ponožky. Harry Potter mě osvobodil. Jak se může Dobby odvděčit? Harryho pátý ročník byl na dárky neméně bohatý. Od Siriuse a Rému se dostal praktická obraná kouzla a jejich použití proti černé magii, od Hagrida hnědou chlupatou peněženku, od Tonksové malý funkční model kulového blesku, velké balení Bertíkových fazolek tisíckrát jinak od Rona, svetr a koláčky s mletým masem od paní Weasleyové a Dobbyho autoportrét. S Ronem pak dostal od Hermiony plánovač domácích úkolů, aby se lépe začali připravovat do školy. Ron pak kromě plánovače dostal od Harryho kompas na koště. Hermiona zase dostala novou numerologickou teorii od Harryho a neobvyklý parfém od Rona. Tradiční vánoční svetr poslala paní Weasleyová i Persimu, ale ten ho ani nerozbalil a poslal jí ho zpět. Panu Weasley mu pak dal Harry pojistkový drát a šroubováky, aby z dárku nezůstal ani krátura, kterému se Hermiona rozhodla dát patchworkovou deku. Sledují nás všechny. Molly většinou nevychází z domu. Poslední vánoční dárky, o kterých se můžeme dočíst, dostal Harry ve svém šestém ročníku. Jednalo se samozřejmě o svetr od paní Weasleyové, tentokrát se zlatonkou. Kromě toho mu dali Fred a George velkou krabici svých produktů a na svého pána nezapomněl ani krátura, který dal Harrymu červy. Ron pak dostal srdíčkový náhrdelník od Levandule Brownové a paní Weasleyová dostala od Freda a George tmavě modrý kouzelnický klobouk a zlatý řetízek. Voldemort pověřil draka Malfoy. Který z dárků z kouzelnického světa byste nejradši dostali vy? A co si myslíte, že najdete pod stromečkem? Budeme rádi, když nám všechno napíšete do komentářů a my na oplátku jednomu z vás pošleme dárkovou sadu s Harry Potter tématikou. Šťastné a veselé!